Pane trenére, ve čtvrtém zápase předkola jste prohráli 1-5 s brněnskou Kometou, což znamená i konec série a konec sezóny. Jak tenhle zápas hodnotíte a co si myslíte, že bylo klíčové? Tak zápas se nám samozřejmě výsledkově nepovedl. Já si myslím, že velký vliv na to měl úvod zápasu, kdy stejně jako v Brně jsme se nechali vyloučit a Kometa má smrtící přesilovky letos a potvrdila to i v tomhle zápase, my jsme inkasovali. Já si myslím, že to mělo trošinku vliv tentokrát na tu psychiku těch hráčů, byť na druhou stranu jsem na klukách viděl a cítil jsem, že opravdu tam dávali do toho úplně všechno. Hráli na maximum, ale prostě nebyli jsme schopní dneska dlouho se prosadit a Kometa nás prostě vyškolila v efektivitě a v proměňování šancí. Když se ohlédnete za celou tou sérií, tak v čem se ty zápasy lišily? Já si myslím, že byly podobný. Bylo to hodně o bojovnosti a bohužel my jsme v proměňování šancí opravdu tahali za kratší konec. A já si myslím, že tohle to v průběhu celého playoff, že to byl odraz celé sezony, že tenhle tým se trápil prostě proměňováním šancí a ty šance si vytvářel. Jo, to nemůžu říct, že ne, nebo že by herně nějak propadal, nebo že by byl horší, to si nemyslím. Na druhou stranu prostě ten efekt gólů nebo gólový efekt prostě byl, když to řeknu, prostě nedostačující, protože my jsme těch gólů prostě dávali málo a to, ty góly rozhodují a pokud dáte v zápase jeden nebo dva góly, tak to nemusí vždycky stačit, což se ukázalo. Vy jste zmínil tu efektivitu, v čem naopak vidíte ty pozitivita toho vašeho týmu? Já si myslím, že hodně pozitivní signál pro mě byl to, že ten tým je fakt pracovitý. Ty kluci pracují, snaží se dělat to, co se jim řekne, ale potom to finální provedení v určitých věcech, v určitých herních věcech, tam samozřejmě nebylo takový, jaký by si člověk přál, ale nemůžu vytknout, že by se o tom minimálně prostě nesnažili na 100%, ale určitá prostě herní kvalita, nebo prostě už to bylo asi maximum letos to, na co jsme mohli dosáhnout a člověk musí koukat na realitu a musí si umět přiznat určitý věci a pokud to udělá, tak věřím, že prostě nás to posune dál, že nás to posune dopředu. Vy jste přišel do Boleslavy v poměrně třaskavém období, kdy tady bylo spoustu změn. Jak moc to bylo pro vás náročné? Tak nebylo to úplně jednoduché, hlavně z toho důvodu, že když jsem přišel, tak jsem viděl, že ten tým je hlavně psychicky dole a to se opravdu odráží potom i na těch výkonech, na jistotě, na sebedůvěře a to bylo asi, nebo to bylo mým hlavním cílem a úkolem pozvednout to sebevědomí hráčů, aby si začali víc věřit, aby si víc dovolovali. A to si myslím, že nakonec vedlo i v to, že jsme uhráli to předkolo, což bylo dobře, protože samozřejmě ty pozice, když jsem přišel, nebyly úplně optimální a opravdu byl to boj o to, vlastně, abychom se do toho předkola vůbec dostali a to jsem rád, že jsme splnili. Takže z vaší strany, teď co jste zmínil, je to určitá spokojenost i s tím výkonem, s tím zestupným výkonem týmu? Tak napůl, protože samozřejmě trenér chce víc, nejenom od hráčů, ale celkově od toho týmu a i od kolegů a od sebe, ale jak říkám, ta výkonnost si myslím, že prostě byla taková, jaká byla a myslím si, že opravdu jsme z toho vyždívali, co se dalo. Co si možná myslíte, že chybilo k tomu uspění, aby to třeba vyšlo ještě dál i do toho čtvrtfinále? To se budeme opakovat, prostě bylo to proměňování šancí. Bylo to proměňování šancí a to bylo asi to hlavní úplně, protože opravdu, jak říkám, na jeden gól proti takovýmhle týmům už v playoffu může se to povíst třeba jeden zápas, dva zápasy, že na jeden gól můžete vyhrát nebo to, ale není to pravidlem a potvrdilo se to. Co byste ještě zmínil k té atmosféře? Oba ty zápasy, co se hrály doma, byly poměrně emočně vypjaté a to jak na ledě, tak i v ledišti. Já si myslím, že atmosféra byla vynikající ve všech čtyřech zápasech. Ať to bylo v Brně, a tímto bych chtěl i poděkovat fanouškům, že vůbec, že dorazili do Brna, že nás i v Brně podporovali a tady vytvořili taky skvělou atmosféru a vždycky je to hnací motor pro hráče a já doufám, že to bude pokračovat i dál. Tak děkujeme moc. Díky.